Ahoj, opět jsem Lásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Válka pokračuje. My s našima flotilama jedeme zpátky na Enust, abychom doplnili stavy. Tady nad Funkan. Vidíme tam, máme s ním spojenectví. 16 000, kolik on má? Má 9000 flotilu. Tuhle porazí, ale tahle ho dorazí. Ne, oni dělají to. Mám mu tam poslat pomoc. Nemůžu přijít o spojence. Už to nestihneme asi úplně. No, už se zapojili. Nezapojili, ještě jsou tady. Ale nestihneme je zachránit. Ale možná zabráníme dobití planety. A zničíme další flotilu. Oh, 30 000 flotila. Změna plánu. Zpátky na Enust. Shite. Výborně, tohle potřebujeme upgradeovat. Výborně. Možná přemýšlím udělat další encourage. Co jiného tady můžeme udělat? Trading hub. Ale uděláme další encourage. Oj! Vasilij Puškov, vědec, zemřel. Sakra. Třeba nového vědce. A někoho chytrého. Inženýra. Oj, research speed 5, 10 survey, 15 anomalie, to je taková holka pro všechno. A ono to je fakt holka, Angus, no tak není to holka, dobře, omlouvám se Angusy. Materiály, toho mladšího vezmeme. Research speed industry. Sergej Fedorov, tak Rusa zastoupí Rus. Výborně, rekrutujeme. Tak, je to tvoje kámo. A no. Počkej, kde? Jo, tady. Tady jsme to detekovali. What the hell? Construction project concluded. V pořádku. Ten jde zkoumat sem, doufám, ano. Construction project concluded. Oni si vyměňujou rivalství teďka. V těchto dobách, kdy je velice. Construction project concluded. Třeba upgradeovat určitě. Léčí se, kde je ta flotila jeho? A je. Stíhneš to dokoumat? Ty to ani nestíhneš dokoumat. Vyspět. Oni letěj sem, že jo? Samozřejmě, že letěj na nás. To bude velký úlovek, 30 000 flotila. To bude největší úlovek, který jsme zatím měli. Ale stihneme se vyléčit? Můžeme se utkat na Enustu, to je v pořádku. On stejně pojede na Fujiao. Tebe dáme sem. Co to je pro boha? Lexington Battle Class. Battleship. Můžeme si vybrat tradici. Tak, teďka no. Supremacy máme už. Dominaci možná. Něco, co by nám pomohlo trošku v kapacity a v těle z těch. Já vím, že mám teďka roztrkaný tady, ale to úplně. Možná tu federaci? Ne, federaci vlastně máme už, ale nikdo to nechce. Habitability, to je mi teďka k ničemu. Unity output, to není špatný. The amount we contribute towards the federation naval capacity counts twice as much. Federaci, sakra. Já myslím, už moje, ne, dobrá. Už jsem se radoval předčasně.
Vazalizace FX Governor Level Cup Subject Opinion. No to je spíš fakt jako dominace nad ostatníma impériama. The pops of all your subjects will also contribute to the capacity. Okay. Our unity output. Tohle nám úplně nepomůže. Takže co máme dál? Visitor center a tady se nám odemkne leader experience gain a gain unity a tohle je research alternatives. Takže všechno je tak na prd. Všechno je totál a prosperity je OK, tohle není špatný, možná prosperity vezmeme. Počkej. Shipyard build cost a build cost reduced. Adopting all prosperity traditions. To je pak závěrečná. Dále se nám odemyká shipyard build speed a nebo energia. Jedeme. Prosperity. Jo, dobrý. Jsme to adoptovali. Tak jsem to adoptoval. Nám přijde asi nějaká úřednice a nevím. Dobrá. To je... Kam letíte? Už startujou. Já uvidím, kam poletějí s Fujiao. My stále nejsme úplně na maximum. To je blbé. Oni jedou sem. To je blbé. Jak jsme na tom? Víceméně jsme v pohodě už. Nikdo není nějak extrémně... Tak. Nikdo není nějak extrémně poškozen, žádná loď. A ty se můžeš zase vrátit, hele kamaráde, protože on... On jede na Monakidir. Že jo, ano. Budeme následovat. Co úplně nevím a nemám tušení, jak to udělám, je... jak to budu dobývat. Construction project concluded. Jak budu dobývat ty jednotlivý... Ty jednotlivý sektory a systémy a všechno. Vy zůstaňte tady. Slabší flotila tady zůstane. Kdo tady zůstává? Admirál Cheng? Admirál Cheng si s ním hravě poradí. Doufám, že oni nečekají na nás tady. Ajejej, čekaj. Sakra. Hughesová, proč jsi šla napřed? Měl jsi počkat na Petrenko. Palte, útok. Tohle už bude zajímavější bitva. Už budeme mít ztráty nějaký. Vyhrajeme a... Station? What? Jak jako station? Nevím. Dobrá. Na Jurusu můžeme ještě upgradeovat tohle, výborně. Construction project concluded.
Pow, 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 fire everything. My jsme zničili všechno, jenom ta jedna... Oni fakt zbývá už jenom tahle ta loď. Ty kráso. Oni mají skill 10. What? A my máme naše feťácký admirály z minus 1000. Zničte ji! To byl Khan! To byl sám velký Khan! Proto to byla desítka. Blord, velký Khan Sildajenské horty, byl poražen v Morakidirském systému, když jeho armáda, které velel, byla poražena silami Human Stellar Republic. Velký Khan a jeho nejbližší důstojníci uprchli do hyperprostoru v malých záchranných modulech. Blord uprchl. Dokonce nyní je Blord zaneprázdněn shromažováním nové armády a obnovováním svého dobývání. Všem toto vítězství přineslo tolik kýžený zvrat, nebo tolik kýžené, možná jako spíš spruhu pro ty, kteří bojují proti neunavnému postupu Sildajenské hordy. Porazili jsme samého Khana. My jsme přišli o jednu korvetu. Haha, super. Dvě korvety a jeden destroyer. Hezké. To jsou dobré ztráty v takové bitvě proti Blortovi. On přišel o 7 riderů, 7 frigat, 3 cruisery a celou tu galeonu. Yes. Nice. Okamžitě zpět na Enast. Vy research tenhle projekt. Tu galeonu musíme prozkoumat okamžitě. Druhá bitva probíhá tady. Admirál Cheng si poradí tady s těmihle trapnými silami. Výborně. Nepřišel ani jednu loď a porazil, celou flotilu porazil. Haha. Zvrat ve válce proti Sildajanům, že by? Pojďme na to. Pojďme kupředu. Tady se nám vrací naše lodě, které uprchly. Takticky se stáhly, řekněme. Takticky se stáhly z boje. Naběhám přesuneme i naši pozemní armádu, která by se tam mohla pak zapojovat do... Může mi někdo říct, proč já tohle nemám postavený? Která by se pak mohla zapojovat do bojových operací na povrchu planety, který samozřejmě musíme... Tu planetu musíme samozřejmě dobít zpět. Tak. Nejhorší je, že tady nemáme žádný flotily. Počkej. Jo, oni dobývali tohle, sakra. Jo, ten Atlas. Shite. Jo. Oni dobili Atlas. Atlas a Zuben. Ne, Atlas byl náš, Zuben nebyl. Zuben je Adnoranu. Atlas mi dobili. Sakra. A tady nám zbývá poslední, poslední systém. Satrinias. Zničte tu stanici. Rakety zničíme ještě než doletí vůbec. To nebyly rakety, ale tady... Co to je za zbraně tohle? Co to je nějaký energetický... Ale netrefuje se. Netrefuje se! Palte, zničte stanici! Musíme dávat pozor všem, jestli se neblíží nějaká flotila nepřátelská. Já myslím, že dost z jich flotil jsme zničili. To jsou stanice tohle. To jsou stanice. Většina.
Tady jsou flotily nějaký. 10 tisíc... A lodě tam jsou jednotlivý. No, tady dává dohromady novou flotilu. Dobrá. Na Bihamu vytvoříme, něco postavíme, nějaký nový křižník asi. Já bohužel teda se úplně jako necítím na dobývání té planety, protože je problém... Talandra je důležitý systém. Talandru, na Talandře vybudujeme svoji jako obranu pak. Jo, jenže... Problém je, že my musíme bránit taky tuhle svůj jižní část. Což znamená, že na Alcoru bychom mohli vybudovat obranu. No, teoreticky by to stačilo na Ibace a Talandře, na těchto z těch dvou systémech. A mohli bychom mít právě z Talandry, na Talandře vybudovat, dobít Talandru a vybudovat tady předsunutou... Mimochodem, na Fujiao já nemám tu? Já tady nemám? Nemůžu čekat, až dojde... i když construction ship je tady. Musíme zabrat a postavit tam Starbase. Jak to tady vypadá s pozemníma jednotkama? To jsou slabé pozemní jednotky, to bychom dobili, ale já nemám podporu Fujiao, já potřebuji prvé... Jdeme zpět zatím. To byl jen takový výkřik do tmy. Přišli jsme o destroyer, já nemilé. Byl lehce, pojďme na jednost zpátky, byl lehce poškozen. Tady, co se tady stalo? Přišli o ten Trax, nepřišli, ale přichází o něj. A musíme poslat ty naše dvě flotily tady. Jak jsou na tom? Léčí se. Ty budou brzy, a oni jsou už v podstatě hotoví. No, nejsou, tady jsou docela silní ještě na tom. Poškozený. Construction project concluded. Ta je hotová. My budeme muset postavit nějaký... Křižníky zabírají kolik místa? 6? 4, ok. Výborně. Jeďte sem. Tak, tady se nám tvoří další části flotily. Výborně. Cheng se přijede opravit. Doplní trošku stavy. Dáme mu destroyer Tianjin, myslím, že je to asi nejlepší. Nic moc teda, nic moc zajímavého. Pierre Gerard, paráda, ano. Tohle je velký khan Blor Cildajanské hordy. Moje porážka s rukou Human Stellar Republic byla pouze drobným... mě pouze drobně zdržela, nic víc. Lidé jsou stateční válečníci a... jsou... jaký to slovo, sakra, hodní soupeři, nebo něco takového. ale oni také padnou, pokleknou v podstatě před námi. Víceméně, oni padnou, ale on myslí jako, že poklekneme, že se před nima skloníme. Okej. Okay. Nová armada se tvoří. Second onslaught.
co je tohle? To je moc silné, tam nepojedeme. Ne, bez Čenga. Zostaňte zde. Čengu. Kolik máš? 96%. Počkej, nejde. Jo. Ale to je jenom jedna flotila. Druhá tady furt zůstává. Výborně, to zvládneme, když se rozdělí. Blorte, ty bláhový mozku. Nebo co si zač. Tady je Ibaka Station, ok, nevadí. Ne, pojedeme prvé na Fujiao, kdyby náhodou, a pak pojedeme sem. Výborně. Zautočte na ně. To bude zrychlená bitva, piu, abychom se taky někam dostali. Tak, paráda, a zautočte na Trax. Přišli jsme o něco, vůbec o ní jsme nepřišli a zničili jsme skoro celou jejich flotilu. Tak se mi to líbí, ty zkoumej ty projekty. Sem se nic neblíží, takže můžeme jet sem. Mimochodem bude vycházet nový patch 2.2 pro Stellaris. A ten totálně překopá zase hru. Podobně jak byl překopaný systém, nebo ta mechanika s tím zabíráním systému, tak bude překopaná ekonomika. Už nebudete mít takovýhle políčka jednotlivý, ale už to bude udělaný kompletně jinak. A já se jenom modlím, aby mi to nezrušilo safe. Spolu, kdo nám zemřel? Ne, Fritz Brill, dlouholetý vůdce a velitel vědecké lodi Leif Erikson. Ajajaj. To bylo tady? Ne, tady je jako... Kde je Fritz? Tady byl Leif Erikson. Sakryš. Construction project concluded. Zničte je. Blord dal dohromady novou tu. Kolik má sílu? 16 000 pouze. A kde se nachází? Ale! Sakryš. Zpět na Fujiao. No, ale Cheng to nezvládne sám. Ne, Cheng navíc... Jeď takhle. Commonwealth of Men nám dají minerály a chtějí... Garantium. Proč ne, pro mě, za mě. My to máme ještě hodně. My vlastně už nemáme volný Garantium. Bitva dopadla, přišli jsme o 2 destroyery, 1 korvetu, 3 destroyery, 1 korvetu, ale zničili jsme skoro, a galeonu, za tu galeonu to stojí, ničíme konečně ty galeony, mně přijde, že by to nějak upravili ten systém těch bitev, nebo já nevím, mně přijde, že teďka ničíme konečně už ty pitomí, ty pitomí galeony, co tady přichází, malá horda. Tak. Zaber tohle. A víceméně nemůžeme nic moc dělat. Já můžu teoreticky se leda tady ještě rozšířit, což by bylo asi ideální, protože potřebujeme víc populace, víc naval capacity, že jo? Jasně, populace, dobrá. Takže my budeme muset dát jednu planetu do sektoru.
Jsou velký planety, ale se mi nechce tam dávat. A Biham se mi tam taky nechce dávat. Si chci nechat tyhle velký planety. Siet. Abychom tam dali Siet. Do Vilkamu. Musí to být propojený? Možná asi musí, co? Tak to tam dáme. No, musí to být lehce aspoň takhle propojený, takže ti dáme... Takhle to dáme. Výborně. Nemusel jsem to dávat hnedka, asi až se mi postaví ta colony ship, ale ta ale jo, dobrý. Odkud povedeme? Neo lidi už jo. Počkej, a tady je Arit? To je Arit, to je výborný, to se hodí. Máme Neo lidi. Tak. Kam zmizel? Hej, on tady staví stanice. On se rozšiřuje. To se mi nelíbit. Pojď dolů. Co je tohle z toho? Nadfankan už to jako nedává, si myslím. Má flotilu, sakra. Dej to dohromady, poraž je. Blo, že byl spodem? Na Demon's Maw, anebo na Satrinias. No, zatímco se to bude Blorp rozhodovat. Proč mi to přesunulo na druhou stranu? To by mě fakt zajímalo, pokliknutí na Jo, ne, Gateway, já jsem klikl na Gateway. What? OK. A počkej, ale to dělá i s těma, který nemám prozkoumaný tady. Ne. OK, jenom s prozkoumanýma, tak to je v pořádku. Už jsem si myslel, že jsem zase něco ne... Jo, on jede na mě. Počkej, on jede... Můžu přestat klikat na ten pitomej gateway? Děkuji. On jede na mě. Jo, on to tady zabírá, Parchant. A hlavně by mě zajímalo, kam jede teda Blorp. Sem nebo sem? Aj! Blorp jel dolů. Takže to značí, že jde sem. Ne, jede sem. Sakra Čengu, dělej. Dělej! To bude zajímavé, jestli přijde o Čenga. Já věděl, že nemám rozdělovat flotily. Hostile IFF signatures detected. Počkej, to jsou dvě flotily. What the hell? Tohle je Lomper. Tohle je Blorp. Ne Blorp. Blorp. Čengu. Čengu a Fujiao. Tak, bitva, tři korvety jsme přišli, ale zničili jsme dva křížníky, tři raidery, to je krásné, to jsme to. Tady jsme o nic nepřišli, zničili jsme tu základnu, paráda, tady jsme postavili něco, flotilu, kde to je?
Enast, ok. Starbase, výborně. Děkuji, výborně. Zatím ne, zatím ne. A tady jsme postavili tohle, ok. Mírové jednání mezi Commonwealth of Men a Free Yasgavas, paráda, konečně. Kam jede na Hydrobius? Jasně, nikam jinam nemůže. Ojojoj, na mě jede z dvou směrů. Na mě jede z dvou směrů ten parchant. Stavíš to tady konečně, nebo co? A tady nevím, co teďka postavíme. Tím to necháme být asi. Construction project concluded. Vy jste přišli o docela dost lodí, co? Paráda. To jsme postavili. Okamžitě to upgradeujeme. Hostile IFF signatures detected. Šajt, on je na ofenzívě. On jede ofenzívu. Ne. Do prkínka, ne. Zase. Sirius. What? Minus 3000? Ale jo, proč ne? Tyhle jedou... A je, ty jedou na Fujiao. A... Shite. A... Už tam jedete? Už tam budete? Už tam... Fuj! To bude těsný. To bude těsný, to bude to bude bitva. To bude možná velice rozhodující bitva tohle. Jelej. Vy si dejte tohle a on jede sem, že jo, s touhle flotilou, jasný. A tady na nás čeká další flotila, která jede... Oj. To nestihneme. Zaspali jsme. A všechny flotily se zapojte. To bude asi nejlepší. A nejrychlejší asi. Zničte je. A oni jedou sem, co? Na Bartiam. Aha. Mě objíždí parchant. A to je parchant. Přišli jsme o něco? A o křížníka, korvetu, sakryš. Ale oni přišli o tu galeonu, to je v pořádku. Jak jsme na tom... No, už to tam kosí. Jak jsme na tom s výzkumem sakra? Dlouho žádný nebyl. Battleship Hull Points, Naval Capacity, výborně. To... A Hyper Shields, totální vojenské. Upgrady. Výborně, jak jsme na tom v bitvě, tři destroyery, tři korvety. V pohodě. A okamžitě na Duvix. Duvix možná padne. Nějaký flotily blízko? Ne. Nic. V pořádku. Na Duvixu jaká obrana? 3400, on má 16 000. On má 31 000, sakra, to je blord.
To je sám velký blord. Problém je, ale když půjde sem, to je velký problém. Protože já ho pak budu muset dohánět. Ajajaj. Ta planeta, ta stanice se tak dlouho neubrání. Ne, ty prosím tě, ty nikam nejezdi. Ty můžeš zabrat tady tohle z toho, tak. Ale tady by měla být ještě čtvrtá flotila, vy taky nikam nejezděte, vy jdete zpátky na to. A už mi utočí na Duvix. Možná to zdržej, ježišmarja, co má? Má něco jako většího? Ne, není silnější, dobrý. Možná to zdržej, no počkej, ale no, zdržej, my musíme ale postupovat unisono. Tak. Si nechceme přijít o víc lodí. Jo. Určitě další platformy stavte. Tak, jak to vypadá tady? No, tady už přišla stanice o štíty. Rychle. Sem, jeď ty vole. Jeďte, než nám zdrne. Vy to musíte porazit. Husová a Cheng. Petrenko vás. Nesmí nám ujet. Hlavně nesmí ujet sem, to by byla pak naháněčka. Ne, on zase zdrhá? Nesmí zdrhnout. Ježíš, ty naše lodi hnedka už to? Dostali zásah od galeony a už zdrhaj. Ajajaj. Má silný ty lasery. To je zase dole, ne? Proč je to dole? On má large lasers. 4 large UV lasers a 4 large railgun. What the hell? Kde je ta Petrenko, sakra, s tou flotilou? Dělej! Dostáváme těžce na frak. Musíme nažavit loděnice. Běhám. Tak. Bude další porážka Blorta. Spojené lidské flotily. Haha, smrt velkého kána. Velký kán Blort je mrtvý. Poté, co jeho armáda byla poražena podruhé v Duvix systému, tentokrát v Duvix systému, velký chán už se nesnažil utéct s jeho vlajkovou lodí, nebo z jeho vlajkové lodí, když byla zničena v bitvě s Human Stellar Republic. Tím, jak zemřel jejich milovaný vůdce, rozhořel se nelítostný boj o moc v Sildánské hordě. Jeho ty vlastně warlordi velkého khána mezi sebou teďka bojují o snahu kontrolovat impérium.
a ukáže pouze čas, kdo zvítězí. Tak končí vláda Blorta. Yes! Je fajn, že ta hra jakoby má tenhle ten... Jo, že nějakým způsobem takhle počítá... A ty hitboxy mě serou. Že takhle počítá s tím, že to je fakt jako Mongolové, jo? Že když prostě když Čingis Khan... On Čingis Khan byl titul, že jo? On se jmenoval Tehmuč něco, nevím, to je jedno. Ale když zemřel, tak ta jeho říše se docela poměrně brzo po jeho smrti rozpadla, protože všichni, možná synové jeho, nevím, válčili o jednotlivá území a nebo spíš se hádali o to, kdo bude vládnout nad tím obrovským územím, až vlastně všichni zemřeli. Nebo se dohádali a celá říše se rozpadla. Kde máme vydátora? Tady. Survejní to. Tak to bylo teda něco. To bylo teda skutečně něco. Oj, Globeliusova Starfleet, 29 tisíc. On má další velkou flotilu tady. Pojďte na Enast. Všichni musíte doplnit stavy, všichni musíte doplnit jednotky. Já tady nemám shipyard. Já tady nemám vůbec... Jako fakt? To si dělám ze sebe srandu, ne? To si ze sebe dělám srandu, ty krásy, já tady nemám vůbec nic. Ale jako vůbec nic, to je gól, hele, to je gól. Battleshipu, kolonyshipu. Tak, jsem, to je jasný. Dobrá, tak tohle by bylo Stellaris Apocalypse. Po co jsme přišli vůbec? Destroyer, 3 destroyery, 3 korvety. Ztráty v pohodě. Oni ty korvety hnedka zdrhají z těch bitev, no. Protože jeden zásah je po nich v podstatě, že jo. Ale zase je to dobrý, protože oni když vypálej, když ta obrovská loď, ta Galeona vypálí na tu korvetu, tak jasně, zničí jedním zásahem, ale ona by byla schopná udělat daleko větší damage, že jo? Kdyby utočila třeba na náš křižník nebo bitevní loď, tak by, já nevím, plácnu. Korveta snese 200 damage, ok? A plná palebná síla té velké lodi, já nevím, třeba 500 damage. Takže když zautočí na korvetu, je to lepší, protože udělá jenom 200 damage, než když by zautočil třeba na křižník, který snese, já nevím, 1000 damage a udělal by mu těch plných 500 damage. No, ono to možná nedává smysl, ale jako dává to smysl. Ale jo, zase na druhou stranu prostě ono neutočí, že jo, všema zbraněma najednou, to je jasný, utočí třeba jenom vždycky jedním laserem na tuhle a blablabla, raketama na tamhle to a tohle to, ale i takový ten velký laser, který on měl, prostě si myslím, že udělá víc damage, než co snese jedna korveta. Glorp na Ibace, ježišmarja. Ne, nechcete si dát pauzu chvilku? Dejte si pauzu, sakra. A na tom Fujiau ta základna jako bude kdy postavená? No. Dobrá, tohle přesuneme, tady nám vznikla 3,5 tisícová flotila, to je hezké. My si, ježiš, 44 minut do prkínka. To mi to vždycky tak pohltí, že zapomenu úplně na čas. Dobrá, tohle bude všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tenhle díl ze hry Stellaris, z našeho let's play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.